Čau, zdravím tě a vítám tě u nás na třetí lékařské fakultě. Rád bych tě taky pozval na den otevřených dveří, který se bude konat 11. ledna roku 2019. Kromě průběhu přijímacího řízení a taky studia vás čeká bohatý doprovodný program, kde se dozvíte například něco málo o anatomii, histologii a zároveň vás čeká například výuka chirurgického šití. Kromě toho si můžete vyzkoušet EKGčko, ultrazvuk, čeká vás taky prohlídka nemocničního areálu a nebo i výuka první pomoci. No, zkrátka, je tam to opravdu hodně. Takže ještě jednou, 11. ledna 2019, pátek. Čau, Fando, máš hlad? Jo, nemám, ale dal bych si kafe. No a kafe si budete moct dát i vy po ukončení oficiálního programu na takovém neformálním setkání se studenty v naší studentské kavárně Malý Eden. Takže vidíme se tam.